Dneska tady mám něco pro všechny zamilované. Restaurace DJ Fridays připravila na Valentína speciální romantickou večeři pro dva. Právě se nacházíme v restauraci TGI Fridays na Andělu a tato restaurace připravila speciální valentýnskou nabídku pro všechny páry a všechny zamilované. Valentýnská večeře zahrnuje láhev červeného nebo bílého argentinského vína, předkrm pro dva, hlavní jídlo dle vašeho výběru a také zákusek. Součástí valentýnského večera bude i barmanská show. Neváhejte se proto podívat na stránky tgifridays.cz, kde najdete všechny informace o této valentýnské večeři a můžete si také rezervovat stůl.